him in? Get him yes, in. Yes, yes. Takže jmenuji se Matěj Ptašek, hraju na foukací harmoniky, zpívám a hraju a zpívám buz na Karlově mostě, protože je tady neuvěřitelná, nezapomenutelná atmosféra a chodí zde báječní lidé. Hrajem tady s Matějem na Karlově mostě na tuto speciální rezofonickou gitaru, které vynálezce pochází ze Slovenska a náš projekt se volá Hudba rieky Mississippi a hráme na ulici, tak jak začínali starý bluesmeni z Mississippi.